Everyone, listen, gather around. Okay, I saw a monster. Animovaná pohádka vypovídající pohled chlupatých tvorů Yeti na nás lidi. Dle legend se Yetiové bojí takzvaných Smallfoot, v češtině přeložených jednoduše jako lidé. Jednoho dne se ale Migo, kterého mluví Channing Tatum, ocitne tváří tvář železnému ptákovi, ze kterého vypadne člověk, který doteď byl pouze strašidelnou pohádkou pro děti. Od té doby všechny přesvědčuje, že takzvaní lidé opravdu existují a chce o tom svůj národ ze všech okolností přesvědčit. V dalších rolích uslyšíme třeba takové hlasy, jako je Danny DeVita, LeBrona Jamese nebo Zendaya, kterého můžeme znát třeba z filmu Největší showman nebo Spider-Man Homecoming. Welcome to the SES. Stands for Smallfoot exists, suckers. We have been collecting proof of the Smallfoot's existence. Behold, the scroll of invisible wisdom. Imagine the amazing stuff they put on here. Your mother was the cleverest inventor I ever knew. And there was never any doubt when I asked what her greatest creation was. Disneyho předělávky klasických pohádek nabírají na obrátkách. Minulý rok jsme se dočkali Krásky a zvířete a tento rok nás čeká Louskáček. Klára, která se dostane díky magickému klíči do kouzelné říše, potká spoustu kouzelných tvorů a společně s vojákem Filipem musí nastavit harmonii nestabilnímu světu. V hlavních rolích se objeví Keira Knightley, Mackenzie Foy a nebo třeba Morgan Freeman, který si tentokrát zahraje netradiční roli, a to komodru Clary. I've been expecting you. Mother Ginger wants to rule the rounds. I love singing and dancing. Hiya, folks! Že Mupeti ze Sezamové ulice patří do koše a jsou jenom pro děti? Film Happytime Murders vás vyvede z omylu. Už kdysi samotné Mupetí filmy dokázaly lehkou kontroverzi, ale tenhle film je prý pověsí všechny na klobouk. Příběh se bude točit okolo dvou hlavních postav, Connie a agenta Campbella, který je zde také Mupet. Oba vyšetřují záhadné vraždy starých postav z pořadu Sezamová ulice. Tenhle film ale opravdu není pro děti a veškeré trailery tomu napovídají. There is killing puppets. Hey, handsome. You looking for some rotten cotton? I'm a woman. That's okay. Yeah, that's even better. Got a good time for you. How about the no-go areas? I cannot have pupils wandering about in the middle of the night. These things always end up in a bloody mess. Že vám chyběly filmy, kde se objevili herci Simon Pegg a Nick Frost bok po boku? Máme tedy dobrou zprávu, jelikož Crispian Mills pro vás připravuje nový film plný anglického humoru těchto dvou herců a i mnohých dalších. Mluvíme tu o Slaughterhouse Rules. Spojte příšery, privátní školu a špičkový anglický humor a vyjde vám tento film. Snímek by se měl objevit už koncem tohoto roku, ale jak známe filmy, ve kterých účinkují Pegg a Frost společně, tak se možná dočkáme odložení o pár měsíců. It's a gateway, and it leads straight down to hell. Now, who wants to buy some drugs?